Čau lidi, tady Ulby, vítám vás tady u dalšího ročního videa, kdy dneska konečně teda vyšel první teaser trailer na film Joker. Takže, pojďme se na něj teda podívat, jo? Samozřejmě teda jsem teda ještě neviděl, takže jsem pěkně zvědavý. Opravdu. Tak jo. 3, 2, 1. Ty vole, tady neskutečná ozvěna. Teď. Arthur. A nevadil bych zvuk. My mother always tells me to smile and put on a happy face. She told me I had a purpose. To bring laughter and joy to the world. Hey, stop them! Ty vole, mě úplně líto. Is it just me? Or is it getting crazier out there? Smile. Though your heart is aching. Ty vole, to je mé Barneyho máma. Zde jsem poznal vaši matku. A co se Beats? Co se pomeš tohle? When there are clouds in the sky, you'll get by. What? If you smile to your fear and sorrow, smile. What's so funny? Just freak. Gotham has lost its way. What kind of coward would do something that cold-blooded? Someone who hides behind a mask. I used to think that my life was a tragedy. But now I realize it's a comedy. Těpéro. Ty vole. Tak. To bylo hodně intenzivní. Za prvý to vůbec nevypadá jako komiksový film, což je úplně bomba. Protože jako teď, když zrovna přijde do kina, nebo teď už je v kinech Shazam, tak jako takovýhle protipol, to je přesně to, co potřebujeme. Nebo aspoň to, co já bych fakt rád viděl, jo. Jako vůbec to nepřipomíná komiksový film, ale spíš jako vyloženě nějakou psychologii hodně narušeného člověka. Prostě jak se úplně propadá šílenství a prostě mu z toho hrábne. Trošku jiný přístup, trošku jiný origin než klasickýho Jokera, ale pokud byste to chtěli jako vyloženě vzít jako úplně z reálného pohledu, tak asi přesně takhle by to nějak dopadlo. Mám za to, že film by se měl odehrávat někdy v roce 1981 nebo 80. Někde v 80. letech, jo. Vím, že to není jako přítomnost prostě 2019 nebo takhle. A já si myslím, že to je hodně zajímavý. Ty vole, jako já musím říct, to jsem nečekal takovýhle trailer. Tohle mě úplně uzemnilo. Tohleto si teď hodně šplhlo v mém žebříčku neočekávanější filmů v roce 2019. No. Rozumím, se teda těším. Já nevím, co bych teď tomu teda jako řekl. Rozbor žádný teda dělat samozřejmě nebudu. A i když musím říct, že by mě hodně zajímalo, jak by prostě vypadal takovejhle Joker reálnej po boku normálně Batmana, tak musím uznat, že by to prostě asi nedělalo moc dobrotu. Nemyslím si, že zrovna tato by byl film, který by měl nějaký pokračování jako Joaquin Phoenix ve filmu Joker 2, Joker vs. Batman nebo něco takovýho. To ne. Já vím, že prostě tohle bude jako, nevím, jestli to bylo, že nějak chci říkat už předem, jo, ale řekl bych, že tohleto by mohl být
Joaquin Phoenix's best performance, který by normálně mohl z toho vytěžit i Oscara. Teoreticky by se to dalo považit jako za Oscarovej film. Je to vložně drama. Takže musím říct jako hodně natěšený. Hodně natěšený. No, to by asi teda bylo všechno k mojí reakci na ten trailer. Vy mi rozhodně potom do komentářů napište, jak vám se líbil první teaser trailer na film Joker. Určitě se ho přečtu. Jsem hodně zvědavý. Tak se teda zatím mějte. Čau! Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.